jdeme hledat zvoničku svatého Huberta. Tak jdem na to. Asi jo, šipka vede doleva. To vidíš to? Mm-hmm. Šáhneme si do vody? Jasně. Upotoka loděnice. Jaká je? Upotoka loděnice. Mm-hmm. O, studená. Studená, jo. Dej mi šáhnout. Ah, ta je úplně studená, je. Yeah. Tak jdeš přes tu lávku? Jo. Doufám, že pod náma vydrží. No to jo. Podej mi pro vás, když to náhodou nezvládnu. Dobrý, to zvládnu, pojď. Zdáš se, že jsi to přešel. Teď já. Teď uslyšíme jenom. Dobrý. Dobrý. Kukačky, viď? Je, to je hezký. To je super. I kočička. Já jsem už ta zvonička někde. Fakt? Tamhle. U nějaký bílý kapličky? Jo. Tak se tam jdem podívat? Tak jo, tak já běžím. Tak běž. Tak se na ně mrkni. Třeba tam někde bude napsáno, kde ta zvonice je. Není tamhle? Ukáž? Už ji vidím. Aha, tak to musíme. První zvonici, jasný. Tak jedem, 3, 2, 1, teď. Tebe nejde dostihnout. Krásný zvon. Tak zazvoň zvoníku. Hezky, hezky. Krásný zvonění, jo? Krásný. Tak mu zazvoň, ale hezky, jo? Kolik je hodin, já budu odbíjet? 4. Krásný. Ten je kovanej asi. Svatý Hubert. No tak se koukni ve stoje. Uhu. Nazdar. Nazdar.
Tak my jdeme za tebou. Moc děkujeme za zazvonění, Huberta. Jak se na ní zvonilo? Tak trošku jako bylo to těžkýho. Zompatám na ten zvon. Za to srdce, viď? Jo. A je bronzovej? Kovanej. Železnej, viď? Kovanej. Má takový jiný zvuk než ten bronz. Jo, to jo. Ale paráda, krásný místo, viď? Jo.